tisíckrát pozdravená. Matičko Netínská, buď uctěná. 100 000krát pozdravená. Matičko Netínská, buď uctěná. Ach, Matičko, neopust nás, a jako svých dítek ujmi se nás. Ach, Matičko, neopust nás, a jako svých dítek ujmi se nás. Přišli jsme k tobě s radostí, chceme ti předložit své úzkosti. Přišli jsme k tobě s radostí, chceme ti předložit své úzkosti. Ty víš dobře, co nám schází, nejvíce žádáme milost Boží. Ty víš dobře, co nám schází, nejvíce žádáme milost Boží. Srdce svoje ti daruje, a všecko, co máme, obětujem. Srdce svoje mi darujem, a všecko, co máme, obětujem. O nejsvětější Matičko, naše srdce žádá tvé slovíčko. O nejsvětější Matičko, naše srdce žádá tvé slovíčko. Já vás vítám, poutníčkové, že jste opustili všecko pro mě. Já vás vítám, moje děti, že jste mě sem přišli navštívit. Já budu Matička vaše, budu vám pomáhat v každém čase. Také k vám při smrti přijdu, duši vaši ve své ruce vezmu. Přivedu ji radosti, bude Boha chválit na věčnosti. Děkujeme na stokráté, Matičko Netínská tisíckráté. Děkujeme na stokráté, Matičko Netínská tisíckráté. Že nás tak láskavě vítáš, spasitelnou radu nám všem dáváš. Že nás tak láskavě vítáš, spasitelnou radu nám všem dáváš. Oh.
že máme svou vlast v nebi, odkud s touhou očekáváme našeho Pána Ježíše Krista. A tam nás také mnozí předešli z našich rodin. A předešel nás tam na prvním místě náš Pán a jeho matka Panna Maria. Tam máme definitivní domov. A my při pohledu na ni se díváme, jak máme žít, abychom do nebe také došli. A dříve, než se nad tím budeme zamýšlet, poprosme Pána, ať se nad námi smiluje a odpustí nám naše hříchy. Smiluj se nad námi, Pane. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. A dej nám svou spásu. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože. Odpust nám hříchy a doveď nás do života věčného. A spěchala do jednoho judského města v horách. Vešla do Zachariášova domu a pozdravila Alžbětu. Jakmile Alžběta uslyšela Marijin pozdrav, dítě se radostně pohnulo v jejím lůně. Alžběta byla naplněna Duchem Svatým a zvolala mocným hlasem: požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého. Jak jsem si zasloužila, že matka mého Pána přišla ke mně? Vždyť jakmile zazněl tvůj pozdrav v mých uších, dítě se živě a radostně pohnulo v mém lůně. Blahoslavená, která si uvěřila, že se splní to, co ti bylo řečeno od Pána. Maria řekla: velebí má duše Hospodina a můj duch jásá v Bohu mém spasiteli. Neboť zhlédla svou nepatrnou služebnici. Od této chvíle mě budou blahoslavit všechna pokolení, že mi učinil veliké věci ten, který je mocný. Jeho jméno je svaté a jeho milosrdenství trvá od pokolení do pokolení k těm, kdo se ho bojí. Mocně zasáhl svým ramenem, rozptýlil ty, kdo v srdci smýšlejí pyšně. Mocné se sadil z trůnu a ponížené povýšil. Hladové nasytil dobrými věcmi a bohaté propustil s prázdnou. Ujal se svého služebníka Izraele, pamatoval na své milosrdenství, jak slíbil našim předkům, Abrahamovi a jeho potomkům na věky. Marie zůstala u Alžběty asi 3 měsíce a pak se vrátila domů. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Krista. V životě každého z nás. On nám dal svoji matku, aby se stala naší matkou. A dal nám ji také proto, abychom viděli, jak v tomto světě máme žít, abychom dosáhli cíle svého života. Říká se, že lidský život se má posuzovat až po smrti člověka. A my víme, že ona naplnila Boží vůli a dosáhla plnosti Boží slávy. A je proto tak důležité pro nás se také dívat, jak ona žila. Jakým způsobem se otevírala Bohu a naplnila to Boží poslání, které s ní Bůh měl. Dnešní evangelium začíná takovou prostou větou. Maria se vydala na cestu a spěchala do jednoho judského města v horách. Proč? Proč nám vůbec evangelista zmiňuje, že se někam vydala na cestu? Vy jste se taky vydali na cestu a nikdo o tom neví, než vaši nejbližší. A na mnoho cest jsme se vydali a už ani nevíme kam. Ale my víme, proč se Panna Maria vydala na cestu. Protože se předtím setkala s Bohem. Kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku.
a přijměte požehnání. Bůh se smiloval nad lidstvem a poslal nám svého syna, vykupitele narozeného z Panny Marie. Ať se i nad vámi smiluje a sešle vám hojnost svého požehnání. Ta, která nám dala dárce života, ať se za vás vždycky přimlouvá a provází vás svou ochranou. Amen. Ta, která, a když nás Kristus svěřil do její mateřské péče, ať stále zakoušíte její pomoc a Bůh ať vás naplní pravou duchovní radostí. Požehnej vás všemohoucí Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Amen.